Dobrý den, tady zuřivá reportérka Ráďa. Právě se hlásím z místa zvaného Mola, kde se odehrává finále a velké mistrovství v soutěži nazvané disc golf. Za mnou je nejvýznamnější hráč tady této oblasti se jménem Tomáš Novský. Pojďme se ho zeptat, co to ten disc golf vlastně je. Dobrý den, pane Šinovský, může se vás zeptat na pár otázek? Teď ne, teďka házím, teďka finálová jamka. Potom... Nemáte ani 5 minut? Ne, já to potřebuji odhodit, já jsem rozhozený, pak to vyřešíme, jo? Poprosím o strpení, dejme závěr na to, jak mistr háže. Jo, ty, to jich mnoho. Vítěz! Ano, hlásíme se, konec turnaje, u nás je vítěz Tomáš Šinovský. Gratulujeme mistře k vítězství tady tohoto disc golfového turnaje. Děkuju. Prosím vás, alespoň pár slovy. Seznamte naše diváky s tím vůbec, co takový disc golf je, co je jeho úkolem. Úkolem v klasickém golfu je dostat ten disc golfový, já vám ukážu nějaký, na co nejméně hodu, takový disk, na co nejméně hodu tady do disc golfového koše, jo? Akorát, že teda místo golfových míčků a holy používáme disky a koš. Mistře, řekněte nám, proč jste se rozhodl hrát disc golf právě tady v těchto vesnicích, které mají 300 až 500 obyvatel maximálně? Tak taková nabídka aktivit místních jako fotbalu, já nevím, hasičů nebo folklorního kroužku. Nevím, no, chtěl jsem přitáhnout tady něco dalšího a hlavně v tom disc golfu jsem se našel. Výtečné, mistře, gratulujeme. Dobře veme, že místní děti a obyvatelé se disc golf naučí. Jakou máte vizi do budoucna? Tak na závěr kurzu chceme udělat turnaj pro děti, pro veřejnost. No a hlavně, když se to uchytí, což se uchytí, tak v tom kurzu pojedeme dál, nebo v kroužku. Určitě. Ano, děkujeme, pane Šinovský, děkujeme za interview. Zdravíme vás z Horní Lhoty, my, naše televize a Hornohotský traktor.